Takže čau zbus, zdraví vás Baltazar, mého dalšího let's play z Betinva Syndicate. A už asi jak podle nás jste mohli poznat, není opravdu nic nového, protože musím odevzdat ještě 4 tabulky. A ono by mě to bývalo vyšlo, protože jsem opravdu poctivě odevzdával 3x denně každý prostě den. Nastavoval jsem si budíka přesně prostě. A i přesto, že jsem používal tady ten výzkumák, tak mě prostě, myslím, 3 nebo 4 nevyšly. Takže jako bych prostě jeden den měl úplně v hajzlu. Takže dneska večer odevzdám vlastně jeden a zítra bych to točil. A vy si možná teďka říkáte, když to budu zítra točit, proč vlastně udělám let's play a normálně zítra, protože v pondělí je metin. Protože je na to jednoduchá otázka. Já mám pomalej net, upload, takže řekněme, Svamp, takovej, chci udělat takovou asi půl hodinku zas, jako obvykle, protože víc by se mi tam myslím ani nevlezlo na ten, no a aplauduju to řekněme, tak to je půl hodinky Svamp, tak 5 hodin. A vlastně zítra bych to mohl natočit až po škole, a pak tu trošku aj pařit, že jo, na kompu, takže bych to prostě nestihl uploadnout. Takže já zítra dodělám definitivně biologa a půjdem do Svampu. To vám uploadnu v úterý. Takže v úterý vyjde další metin. Budete mít 2 metiny po sobě. Tohle je takový prostě jenom voničen díl, jenom abyste prostě neřekli, že jsem zapomněl natočit. Já prostě za to nemůžu. A to, co bych vám řekl ještě. Takže v úterý se můžete těšit konečně na Svamp. Pokud mě teda zase nevyjdou to, ale jako do úterka už to musím dát určitě. Takže jinak, co je novýho, koupil jsem si náušnice. Možná si můžete říct, že zlatý jsou lepší, oni jsou lepší, ale určitě za tu cenu, co jsem koupil, tyhle bych nesehnal. Tyhle jsem koupil, myslím, za 800 mega, takže hned jsem je bral prostě na toho dropa, jo. A jinak, došel jsem si trošku helmu, mám tam konečně 20 EZO a šance přežít si MB. A ještě mám nový brnko. Kamoš mě totiž napsal, že nutně potřebuje vyměnit brnko, tak já jsem mu dal to svoje a on mi ji pak koupil nový. Jako není nic extra, ale prostě, jak říkám, na to dropa to stačí. No. A vlastně tohle ještě ten talisman bohatství, musím ho na plus 4. No a už se těším jakože celkem na Svamp, nebo ne, netěším, ale musím prostě, těším se do HGčka, to musím uznat, jako až tam budu prostě mít tu výbavu. Ale je pravda, že mě to taky možná nebude bavit, protože do Svampu jsem se taky těšil. A prostě už mě to pak nebavilo. Ale jako myslím, že to půjde. Nebo je to zase takový problém. No, takže v úterý se těšte na další let's play. No a vlastně mám 189 odběratelů, takže až budou ty 200, tak se můžete lolkaři těšit, že mám na vás něco připraveného. No a tak to je asi všechno, co bych vám dneska řekl a nevím, co bychom mohli udělat. Můžeme třeba tak slavnostně zabít nějaké to divoké prase. Červený divočák. Můžeme zabít tak hezky popořád, no tak nic. Jo, tak já jsem se netrefil. Jinak korál mám furt stejnej, brnko už mám asi, jak jste mohli poznat, prodaný, protože mám toto a to. Takže už mi nemusíte psát, že byste koupili, protože já nemám. No a tak to je, já už nevím, co bych vám řekl, takže uvidíme se u dalšího let's play. A doufám, že vám to nevadí, protože já bych to fakt nestihl uploadnout a bylo by to stejně až třeba, nevím, o půlnoci a na to by se stejně nikdo nepodíval. Takže já to uploadnu pěkně vlastně. Možná to uploadnu teďka vlastně neděla, takže to uploadnu třeba ještě v nedělu. A půjdu vlastně ráno do školy, jako normálka, že jo? A my máme, myslím, jenom 4 hodiny, takže to je celkem v klidu. Pak si přijdu dom, odevzdám biologa. Dneska odevzdám vlastně zítra. Kurňa, to mě taky nebude vycházet. Dneska odevzdám ještě jednoho a musím odevzdat 3. Takže to máš v pondělí.
Ty vole, tak to mi nevím ani na to úterý, tak přemýšlím. No tak to je problém, protože vlastně dneska, když odevzdám, tak mám ještě tři. Ráno odevzdám znova dva, no a ještě dva musím. No prostě já nevím, jak to udělat. Protože ne, počkej, ježiš, já blábolím prasečiny. Jo, já jsem se úplně zamotal. Omlouvám se, vlastně, já jsem blbě počítal. Vlastně dneska je neděla, zítra je pondělí, v pondělí si to pěkně odevzdám všechno. Ne, nepočítal jsem blbě. Já jsem vážně v hajzlu, protože já celý pondělí musím odevzdávat, až vlastně v 11 mě končí. A pak jdu vlastně do školy, takže leda, že bych to natočil. Takže je možný, že já to v úterý vydám, určitě. Jako dám to uploadovat, ale je možný, že to vyjde až v pozdních večerních hodinách, takže určitě to uploadnu prostě v úterý. Ale jak říkám, má prostě pomalej upload a hrozně dlouho se to uploaduje, takže uvidíme. Jako v úterý to dám prostě uploadovat to na 100% a buď to tam bude ve středu nebo v úterý. A vlastně normálně ve středu bude i lolko, to je v pohodě. To tam když tak dám nějak uploadovat zároveň, to nebude takový problém. Takže jo, to by bylo tak všechno pro dnešní, no, jestli se tomu vůbec tak dá říkat, let's play. A uvidím se u dalšího videa, což bude teda z Metinu, potom z Lolka. Takže jo, takže zatím zdarec.